Tak rodinko, předtím než se vrhneme do toho dnešního videa, tak musím tradičně poděkovat těm z vás, kteří využili ty možnosti placených komentářů, aby teda tím způsobem podpořili moji tvorbu. A v tomhle tom videu musím opět tradičně poděkovat Petrovi Pěnkovi, Marcelovi Šubovi, Radimovi 9093, Romanovi Kovářovi a hlavně Pavlovi. Pavle, ty vole, jsi posral nebo co zase? Takže napiš mi na mých stránkách svalium.cz přes ten kontaktní formulář, hoď mi tam svůj e-mail, budeš si moc vybrat jeden z těch balíčků, svali doma úplně zadáčo ty káčo. Tak keď tady ty obrovský podpory, máš taky nějaký bonus. Moc vám všem děkuju, velice si toho vážím. No a taky samozřejmě děkuju všem z vás, kteří mě podporujete přes novej Hero kanál. Mám velkou radu, že se vám tam ty tréninky hodí, že se vám líbí, že vás tam postupně přibývá. Za ten minulý týden vás tam nebylo poměrně dost, nebo na můj vkus poměrně dost. Moc to pro mě znamená, takže jsem rád, že se vám to tam líbí. No a teďko se můžeme jít vrhnout na to dnešní. Doufám, že pro vás hodnotný video. Takže, ty vole, to nejde prostě. Špatný nápad natáčet ty keci až potom. To nejde tohle. Za hodinu, jo, se uvidíme. Takže nazdar, děcka, vítám vás u dalšího videa na kanále Svaly doma, kde se vám snažím ukázat, že cvičení není žádná věda a že vypadá dobře můžete, i když budete makat třeba takhle v klidu u mě doma. Teda spíš to zvládněte u sebe doma, budu radši, jo? V dnešním videu si odpovíme na otázky, které jste si určitě někdo z vás někdy položil. Jak mám začít cvičit? Jaký cviky jsou nejefektivnější takhle doma? Co mám dělat, když pojedu na dovolenou a nedostanu se do fitka, to jako ztratím všechny svaly? V tomhle videu si totiž ukážeme 3 cviky, které vám ušetří spoustu času, díky kterým budete moct efektivně budovat vaši svalovou hmotu, které můžou odstartovat vaši cvičební kulturistickou kariéru a které můžou zachránit vaše svalové přírůstky, když se třeba zrovna nedostanete do fitka. Prostě 3 cviky, bez kterých se to vaše cvičení doma rozhodně neobejde. Protáhněte se a jdeme makat! Pokud jste se už někdy pouštěli do cvičení, tak jste asi zjistili, že jsou cviky, které jsou jednodušší a které jsou o něco náročnější. Mezi ty jednodušší cviky můžeme řadit třeba bicepsový zdvih, což je izolovaný cvik, který přechází jenom přes jeden kloub. A mezi ty složitější cviky můžeme řadit třeba kliky, které zapojují několik svalových partí zároveň a jsou vícekloubní. Tady ty vícekloubní cviky kladou mnohem větší energetický nároky na naše tělo, jsou náročnější na náš kardiovaskulární systém, protože prostě to naše srdce a celý ten kardiovaskulární systém musí utáhnout práci všech těch svalových partí zároveň. No a pochopitelně tady ty cviky jsou o něco efektivnější, pokud nám jde třeba o budování svalové hmoty, zachování svalové hmoty, anebo třeba pokud jste začátečníci a jde vám o nějaký zpevňování celého vašeho těla. Tím, že jsou to cviky, které jsou více kloubní a zapojují víc svalových partí zároveň, tak pokud je zařadíte do toho vašeho tréninku, obzvlášť takhle v těch domácích podmínkách, tak potom u těch izolovaných cviků už nebudete potřebovat takovou váhu, abyste tu danou svalovou partii vyčerpali. Protože třeba pokud pojedete kliky v prvním, jako první cvik vašeho tréninku, u kterého se zapojuje jak triceps, tak třeba ramena, tak v hlavním případě ty kozy, tak pochopitelně pokud s těma kozama potom budete chtít jet triceps, tak ten už bude vyčerpaný z těch kliků a nebudete na něj potřebovat takový závaží a takovou zátěž, aby z toho dohnali na nějaké hranici jeho limitů. Jednou z obrovských výhod těch víceklubních cviků je to, že právě zapojují několik těch svalových partí zároveň. A platí to, že čím víc svalových partí se bude účastnit toho daného cviku, tím víc vy budete podporovat produkci anabolických hormonů, jako je testosteron nebo třeba růstový hormon. To znamená, že když ty cviky zařadíte do toho vašeho tréninku, tak budete moct líp a efektivněji budovat vaše svalové přírůstky. Tím, že jsou to cviky, které jsou náročné na náš kardiovaskulární systém, tak vy pokud je vhodně začleníte do toho vašeho tréninku, tak vy tím zaprvé budete moci zlepšovat svou kondici a pokud potom ty cviky a ten trénink povedete s dostatečnou intenzitou, tak můžete podporovat spalování těch vašich tuků, protože ty vícekloubní cviky budou zvyšovat tu vaši tepovou frekvenci a pochopitelně čím vejš vy dokážete vyhnat tu tepovou frekvenci během toho vašeho tréninku, tím delší dobu potom bude ten váš metabolismus zrychlený ještě po skončení toho vašeho tréninku. Takže zařeďte tyhle cviky do vašeho tréninku a budete se zároveň moc udržovat líp ve formě klidně celý rok. Ale nebudeme to okecávat, pojďte se protáhnout a jdeme na ten první cvik.
Jako první cvik samozřejmě to nemůže být nic jiného než kliky, co jiného prostě cvik, který v první řadě a primárně posiluje vaše prsní svalstvo. Ale vzhledem k tomu, že musíte držet rovný záda, musíte mít to tělo v jedné rovině, tak budete posilovat střed těla, břišní svalstvo, zádový svalstvo, budete posilovat tricepsy, vaše paže, ramena a dokonce i ty svaly vašich nohou, protože to budete držet jíždivým svalstvem, hamstringama a pokud to pojedete dostatečně dlouho, ucítíte, jak vás budou bolet ty kvadráky. Samozřejmě máte spoustu možností, jak ty kliky můžete provádět. Pokud jste začátečník, vystačíte si úplně se základníma klikama, který můžete dělat klidně i v kleče, pokud jste třeba úplní začátečníci a nemáte ještě takovou sílu na tady ten cvik. Nebo pokud už jste pokročilí, můžete to dělat s odrazem, můžete to dělat se zatížením posilovací gumou. Prostě těch variant těch kliků tam je milion a i když jste pokročilí cvičenci, tak si s těma klikama bohatě vystačíte. Tím, že to je cvik, který zapojí úplně celé vaše tělo, tak dokonce pokud byste necvičili vůbec nic k tomu a jeli jste dostatek sérií tady toho cviku, třeba já nevím, 6 během jednoho tréninku, tak vám to bude stačit tomu, abyste si zachovali vaše svalové přírůstky a nemusíte se bát, že když se třeba zrovna nedostanete týden nebo 14 dní do fitka, že by to mělo nějaký výraznější efekt na váš svalový rozvoj. No, prostě kliky jsou naprosto geniální. Druhý cvik. Military press, no prostě tlaky nad hlavou, ať už s činkama, nebo s čímkoliv prostě, co máte. Je to cvik, který posiluje, pokud to děláte ve stoji, úplně celé tělo, protože tím, že musíte stát pevně a rovně na té zemi, tak musíte mít zapojený střed těla, musíte mít zapojený svaly vašich nohou a prostě celé to vaše tělo musí být naprosto zpevněné, abyste dokázali ty činky nebo tu zátěž vytlačit nad hlavu. Je to cvik, který primárně posiluje ramena a to ideálně, a to primárně tu přední deltu. Zároveň ale to posiluje vrchní část prsního svalstva, posiluje to tricepsy, no a pochopitelně tím, že musíte stát pevně a vzpřímeně, tak to posiluje úplně celé tělo. Pokud třeba doma nemáte jednoručky, můžete to dělat s posilovací gumou, pokud máte dostatečně dlouhou, tak taky ve stoje. Můžete to dělat i v kleče, anebo můžete dokonce dělat to, že pokud nemáte doma vůbec nic, tak můžete tady ten cvik dělat ve stojce. Prostě ta stojka a děláním těch kliků v té stojce je úplně ten stejný cvik. Je to brutálně náročný a opět tím, že tam musíte udržovat rovnováhu, tak to bude posilovat úplně celé tělo. Cvik, který posiluje nebo buduje zejména rozvoj té horní poloviny vašeho těla, ale tím, že tam musíte držet ten hluboký stabilizační systém pořád aktivovaný, tak pochopitelně úplně celé tělo u toho jede. Vyčerpávající, náročný na náš kardiovaskulární systém, no prostě je to pecka. No a jako třetí a poslední cvik, který byste určitě neměli vynechávat v tom vašem cvičení doma, jsou pochopitelně dřepy. No, musíme taky prostě zapojit tu spodní polovinu našeho těla, takže prostě dřepy, není co nad tím špekulovat, prostě dřep, král všech cviků, cvik, který posiluje celou spodní část našeho těla, samozřejmě tím, že je to poměrně dynamický cvik, u kterého se soustředíte na to správné držení vašeho těla, tak i tam budete to držet tím středem toho těla, protože je důležité mít zpevněný to břicho, zpevněný ty záda, zatínat dostatečně ty hýždě a ty hamstringové svalstvo. Prostě cvik, který bude posilovat i tu horní polovinu vašeho těla, a to obzvlášť v případě, že si do ruky vezmete nějaký závaží. Protože vy pokud jste pokročilí, tak buď to můžete dělat s výskokem, aby to bylo pro vás pořád efektivní a pořád jste mohli i s jednoduchýma dřepama s vlastní váhou budovat nějaký svalový objem, tak si dokonce můžete vzít do ruky ty činky, no a potom už bude záležet na tom, jak jste vyspělí. Buď budete to dělat ty dřepy s těma činkama normální, nebo dokonce s výskokem. A to je docela peklo, pokud to zařadíte do sérií, tak u toho budete chcípat s dechem, to vám děcka říkám teda. Prostě dřep rozhodně nevynechávejte, můžete dělat s nohama od sebe, u sebe, já nevím, všechno možný, těch variant je tam milion, mohli jste to vidět ve spoustě předchozích videí. No a takový bonus na závěr. Pokud jste si všimli, tak tady ty tři cviky, pokud se spojí dohromady, tak z toho nebude nic jiného než naprosto perfektní buchta v podobě angličáků. Cvik, který je geniální v tom, že zapojí úplně celé tělo, ať už vršek vašeho těla, tak spodek vašeho těla. Brutálně náročný na váš kardiovaskulární systém.
Cvik, který bych určitě doporučil zařadit v rámci nějakého zahřátí před tréninkem, anebo na to, abyste mohli efektivně spalovat vaše tuky. Protože pokud ty angličáky zařadíte před vaším tréninkem, tak budete mít vysokou tepovou frekvenci i během toho vašeho silového tréninku a pomůže vám to mít zrychlený ten metabolismus, celý ten váš silový trénink. Ty angličáky budujou samozřejmě prsní svaly, budujou nohy, budujou ty ramena, prostě budou úplně všechno a záleží se na tom, jak jste vyspělí. Pokud jste začátečníci, nemusíte jít úplně do toho kliku, stačí, když půjdete do toho vzporu na těch rukách. Pokud jste pokročilí, tak to dokonce můžete zvládnout tak, že si vezmete do ruky ty činky a budete dělat v té spodní pozici klik a nahoře budete dělat tlak na ramena prostě s těma jednoručníma činkama. Prostě ty angličáky určitě zařadíte do toho vašeho tréninku, ať už vám jde o efektivní budování vaší kondice nebo o trošku urychlování vašeho metabolismu. Prostě vidíte, že ty cviky, které jsme tady ukázali, mají nějaké své opodstatnění a samozřejmě ten angličák je toho jasným důkazem, protože to je jeden z nejefektivnějších cviků na prostě celé vaše tělo. Takže ten tam určitě taky zařaďte a uvidíte, jak budete úplně nesmrtelný supermani tady potom. No takže tímhle s tím máte celý to vaše tělo odcvičený a potřebovali jste na to 3 jednoduchý, obyčejný a základní cviky. Pokud vám jde o to, že třeba jste v nějakém časovém presu a nemáte čas odcvičit úplně ty svalové partie tak, jak byste si představovali, nebo jak máte naplánovaný váš trénink, nebo se zrovna nedostanete do fitka, určitě můžete všechny ty 3 cviky zařadit do jednoho tréninku a odcvičit si tím úplně celé tělo. Pokud pojedete od každého toho cviku 4 série plus jednu zahřívací, dáte si u toho krátký pauzy, třeba do 30 vteřin mezi těma jednotlivýma sériema a cvikama, tak to bude plnohodnotný trénink úplně na celé tělo, který vám pomůže rozhodně zachovat svalovou hmotu. A pokud to pojedete dostatečně intenzivně a opravdu na krev a do vyčerpání, protože se to dá i během těch 4 sérií zvládnout, tak si tím můžete dokonce ty svalové přírůstky zvětšovat. Pokud se začátečníci, no tak tam není co řešit. Nastavte si ten trénink tak, že pojedete od každého toho cviku 4 série. V každé té série dělejte nějaký určitý počet opakování, 8 až 10 třeba, tak abyste dostatečně zpevnili to vaše tělo, zpevnili ty šlachy, zpevnili ty klouby, naučili se ty správné pohybové návyky. No a takhle jeďte všechny ty 3 cviky v řadě a postupně zařazujte ty série do vyčerpání, až budete moct nést na nějaký plnohodnotný splitový trénink třeba. Zároveň, pokud si třeba ty angličáky dáte před začátkem toho vašeho tréninku, nadpálíte tak vysokou tepovou frekvenci, tak vy dokážete mít tu tepovou frekvenci vyšší i během toho zbytku toho vašeho tréninku, který už bude silový, kdy už pojedete ty kliky, ten military press a ty dřepy zvlášť. A dokážete díky tomu ještě víc spalovat a efektivně spalovat ty vaše tuky. To znamená, budete mít efektivně zrychlený ten váš metabolismus. Můžete si to udělat, jak chcete. Pokud chcete hubnout, dejte to před tréninkem. Pokud chcete tu svalovou hmotu spíš zachovávat nebo budovat, ale zároveň se chcete udržovat nějak ve formě a budovat vaši kondici, tak to zařaďte až po tréninku. Takže děcka, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Až to dokoukáte, sdílejte to. Nezapomeňte hlavně odebírat tenhle kanál Svaly doma, protože jedině tak budete prostě dobrý, protože Svaly doma, to je nejlepší kanál na cvičení doma, to ví už je vaše ještěrka, co máte doma. Máte doma ještěrku? No máte doma ještěrku, že jo, to je úplně jasný. Nezapomeňte se taky podívat na moje stránky svalydoma.cz, kde najdete úplně všechno, co tomu vašemu cvičení doma potřebujete. No a mějte se krásně a čepéro! Ještě jednou to zopakuju, děcka, nepijte ty slazené limonády a nejeste tolik toho smaženého, jo, ty bramburky a tady to, ty puntíky, ty salámy. Není to opravdu úplně ono, jo, škodí to zdraví, ale fakt. Vykašlete se na to. No, mějte se, ale. Čau. Tak, je to vypnutý, dobrý. Konečně se nežereme, ty vole. Tohle, kolik tu bylo, ty vole. Kolik tu bylo, tohle. To je vole. To ani neunesu, ty vole. Ty vole, to je ono. Tak to bych si dal ještě.